Tak mě zajímá, Honzo, tvůj názor. Už jsem četl, že David Horejš by mohl být jeden z adeptů na trenéra reprezentace, pokud by tedy Jaroslav Šilhavý to neustál. Není to jako příliš smělý nápad v jeho případě, v případě Davida Horejše? A zase se tam psalo v tom článku, že proč ne, proč to neskusit, proč tam někdy neskusit někoho mladšího, perspektivního? A co by měl dělat ten trenér u reprezentace od něj? Očekáváme od něj postup na mistrovství světa za 4 roky? Nebo jako s čím ho seznámíme, až ho přivedeme za vlasy na svaz? Já jako začal bych prostě, nezlobte se, někde jinde, já se nechci vykrucovat z té otázky. Znovu říkám, nejsem zastáncem vyhazování trenérů. Možná, že u Jaroslava Šilhavýho se nějakým způsobem už ta doba vyčerpala a možná skutečně dospějeme k rozhodnutí, že, nebo fotbalová asociace dospěje k rozhodnutí, že bude vyhozený, že bude odvolaný třeba, jo. A třeba to dává svým způsobem logiku, ale myslím si, že odpověď B, to znamená to B, jakoby tu odpověď na to, kdo ho nahradí, vlastně nemůžeme úplně jednoznačně říct, nebo nemůžeme si ji jednoznačně definovat ve smyslu tohoto člověka. Koho vlastně hledáme? No ano, tohoto člověka přivádíme z jednoznačných důvodů, protože myslím si, že tam prostě chybí od spoda i snad od zhora vybudovaný, řekněme, systém. A teď já se do toho nechci zamotat, jo. Ale trošku se do toho zamotala. No právě jo, ale ono to je strašně obtížná jako odpověď, vůbec je to obtížný téma, ale mnohem víc by reprezentaci svědčilo, kdyby se spojila s ligovým fotbalem, kdyby skutečně, už to tady bylo naznačeno, kdyby ligový fotbal s tím reprezentačním, s tím asociačním vytvořil nějaký podmínky a nějaký systém, který by třeba líp produkoval hráče a ze kterého by pak třeba zešel i nějaký logický trenér, který by to sjednotil a spojil. Mm. A možná pak by i z toho český fotbal efektivně těžil. Na druhou stranu, když se spekuluje o tom, jestli Jaroslav Šilhavý tím, že se nepostoupilo, má skončit nebo ne, tak Roberto Mancini nepostoupil po druhé, nebo Itálie, takhle, abych byl férový, Itálie po druhé za sebou nepostoupila na mistrovství světa, teď v roli úřadujícího mistra Evropy pod taktovkou Manciniho a vypadá to, že Mancini bude pokračovat. Takže jako spíš nechat Šilhavého nebo ne, když to byl neúspěch. Já jsem na to odpovídal teď ve Sportu v týdnu. To jsem nečet. Myslím si, že by se měla udělat opravdu podrobná analýza vůbec celé té doby, kdy Jarda Šilhavý a jeho realizák pracoval. Já jsem se dočet ve statistikách, které vyšly, že vlastně tenhle realizák byl třetí nejúspěšnější vlastně v naší samostatné existenci jako národního týmu. Což mě jakoby překvapilo. Jo? Samozřejmě Karel Brückner vévodil jako jednoznačně. No, ale a druhý byl Michal Bílek, ne? Nebo? DU, Dušan Uhrin, ne? Dušan Uhrin, myslím. A Michal Bílek byl taky ve čtvrtfinále mistrovství Evropy, ne? Ale tam ta analýza, myslím, nebyla jenom o těch, turnajích, jo. Aha. Já jsem to četl někde, no. Tak, a teď říkám, co chci naznačit, a Honzík to zmínil. Pojďme se vůbec podívat, co si slibujeme od národního týmu, co by měl plnit do budoucna, jaké hráče bychom chtěli vychovávat a vůbec jaký typ trenéra, co by nám měl splňovat. A podle toho, podle těchto kritérií by vlastně ta asociace měla vybírat, protože já nesouhlasím ani v lize, ani u nároďáku jenom s tím, že vyměníme osobu, která je nejvíc vidět samozřejmě, ale ono zjistíme potom stejně během půl roku prvního, že nám to žádný ovoce moc nepřineslo. Jo, já třeba mám takový názor, že Jarda Šilhavý s tím, co měl, jakoby k dispozici, tak vlastně podle mě ještě udělal jako slušný výsledky. No. I na tom Euru jsme se dobře prezentovali. Samozřejmě mohli jsme postoupit nebo tohle. Šik teďka chyběl, dali jsme regulérní gol s těma Švédama, určitě bychom to hodnotili jinak. I ten gol byl regulérní, co si budeme vykládat, pojďme si trošku pobrečet. Chyběl ještě Patrik Šik. Já prostě zastávám toho, že i Jarda Šilhavý relativně, a to se často stává i v médiích, je oblíbený v té naší globální jakoby republice, že vlastně samozřejmě vždycky se najde někteří, že ho nemají rádi. Ale prostě ten sportovní úspěch tam nějakou formou je na to, s jakou má kvalitou. Teď to nemyslím vůči těm našim klukům jako zle, ale tak to prostě je. Tak ten hraje za Parmazány, za pať pámu, že tam je, jako v Itálii, že jo. Jako jeho syn hraje, vlastně, hraje v Itálii, abych to přeložil. Jsem zapomněl, že nejsou v hospodě, jsem mluvám. Ne, jenom říkám, že v těch top manšaftech úplně ty hráče taky nemáme. A já nerozumím, proč někteří kluci končou ve 30 letech kariéru v reprezentaci. Ty vole. A teďka teda jedu na Daridu a jedu na Kadeřábka. To, není tam něco špatně, jako říkám si, proč ti kluci končí, je to škoda, jo? Že nám třeba ještě mohli pomoct na to mistrovství světa. A ten Jarda, ať tady ty všechny subjekty, které jsem teďka vyjmenoval, byly jako pro něj špatně, včetně teda zranění Patrika Šika,
Tyvo, já si myslím zase, že nebyl to žádný šlágr s těma Švédama, ale Švédi nebyli lepší než no, my. Marku. Je zajímavý, jak ten nároďák, vy žijete nějaký sociální bublině, řešíte ten fotbal každý den a tak, já samozřejmě ne, ale jak není už tak jako ten nároďák populárně jako býval prostě, jo? Že není náhoda prostě, že tady, že se nedaří, ty fanoušci to neřešejí prostě, trenéři nevíme koho, prostě je takový ztracený mi to přijde. Jo. Já jsem si říkal. Nejčastější slovo v tvých textech musel zaznít i tady. Já když jsem v úzkých, tak hned řeknu něco o ztracení. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.